jsem Niko, se vás zdravím nového videa, dneska to bude po dlouhodobě vlog z hokeje. Sice nám vláda zatím neumožnila jít na stadion, ale jelikož máme takový dobrý stadion, že vlastně, když před ním stojíte, máme tam dveře, tak jde vidět na led, takže se budeme takhle koukat přes dveře, takže vám něco natočím určitě z toho a já to nějak nebudu prodlužovat, já jdu momentálně na autobus, takže se uvidíme asi u stadionu, čau. Jo, prokeš. Vypadá to na prokeš, no. Ty máš všechno zadarmo. Lidi, takže já už jdu domů, vystoupil jsem z autobusu do zastávky a úspěšně vám hlásím, že jsme vyhráli 3-2, porazili jsme druhého v tabulce, my jsme 15. a byl to klíčový zápas, protože nám že teďka o playoff má, zbývá po tomhle zápase už jenom 6 utkání do konce, pak jde playoff, ztrácíme 5 bodů na playoff, nebo jakoby na předkolo a Jihlava teď bylo jakoby nejtěžší soupeř, toho jsme museli porazit. Teď nás čeká doma Poruba, to je taky těžké, ale jestli budeme hrát jak letí v hlavě, tak bychom to mohli dát. Pak nás čeká doma Frýdek, pak venku s Prostějovem, hrajeme pak Benátky, Ústí a Kadaň. Takže jakoby Ústí, Kadaň, Benátky, to by měly být free 9 bodů, ale uvidíme. A, takže mám radost, já už jdu domů, já už se budu hloučit, protože už jsem takhle u vchodu. Pokud se vám vlog líbil, to je samozřejmě like, odběr. Nějaký komentář, sdílejte mě všude možně, kde můžete a snad u dalšího nějakého vlogu z hokeje takhle přes stadionem. Čau.